Naprosto souběžně se 27. června 2023 se slavnostně otvíraly v Kuřimi i v Moravských Kmínicích dvě rozdílné dopravní stavby, sloužící částečně pro stejnou veřejnost, ale s jiným významem. V Kuřimi se jednalo v případě dopravního terminálu pro autobusy a v návaznosti na vlaky o dopravní terminál IDS rekonstruovaného autobusového stanoviště před vlakovým nádražím. Tento prostor využívá obyvatelstvo nejen s Kuřimi v návaznosti na železnici, neboť je ponejvíce využíváno hlavně pro cesty do zaměstnání nejen občany Kuřimi, ale i z okolí. Jak zde v Kuřimi uvedl hrdce zde přítomných oficiálních pracovníků pan hejtman Jan Grolich a následné písemné tiskové zprávě, kterou jsme obdrželi do počítače, byl zde v Kuřimi v úterý 27. června oficiálně uveden do provozu nový kuřimský autobusový terminál. Uvedl, že jde o další důležitý krok v přeměně kuřimského vlakového a autobusového nádraží v moderní přestupní dopravní uzel. Kromě vlakové a autobusové dopravy je zde moderní zázemí a najdou ho i cyklisté. Na boku je totiž vybudováno parkoviště a úložiště kol se sprchami a WC. Dále hejtman Jan Drolich uvedl, že za několik dnů začne také rekonstrukce nádražního parku, která celý proces modernizace završí. Slavnostní přestřížení pásky se uskutečnilo za účasti hejtmana Jihomoravského kraje Jana Grolicha a vedení kuřimské radnice 15:30 odpoledne uvedeného 27. června. Při našem pořizování obrazové dokumentace dva dny po otevření nádražního terminálu nám kuřimský místostarosta Petr Vodka na náš přímý dotaz odpověděl, že při slavnostním otvírání terminálu to byla slavnost hlavně pro toho, kdo zde pracoval, nebo kdo to ví, koho se to týkalo, pro Kuřimany ovšem ne, protože veřejnost zde zastupovalo jen několik dětí předškolního a prvostupňového věku. Za dospěláky pouze kuřimské vedení radnice, a tedy oficiálně pozvaní hosté za to placení. Jinak z veřejnosti nepřišel vůbec nikdo. To jsme nakonec i předpokládali, že při rozhodování se, kam máme jet natáčet, zda do Kuřimi nebo do Moravských Kmínic, jsme si nyní ověřili, že naše předpoklady byly správné. Takže onoho 27. června byl současně s odpočívkou na cyklostezce v Mezihoří v Moravských Kmínicích ve stejný den a stejný čas uveden do provozu nový kuřimský autobusový terminál. Termín kolaudace byl však u terminálu neustále odsouván. Terminál však je dalším důležitým krokem v přeměně kuřimského vlakového a autobusového nádraží v moderní přestupní uzel. Kromě vlakové a autobusové dopravy zde moderní zázemí najdou i cyklisté. Za několik dnů začne také rekonstrukce nádražního parku, která celý proces modernizace završí. Rekonstrukce autobusového terminálu zde vznikly další dvě nástupiště, z nich čtyři jsou nyní pod střechami. Na slavnosti starosta Drago Sukalovský zdůraznil nemnoha zde přítomným, že nástupiště jsou vybavena moderním úsporným osvětlením, přehledným informačním systémem a elegantním mobiliářem, jehož součástí jsou i Wi-Fi pointy a nabíjecí stanice mobilních telefonů s kamerami se záznamem pro dohled nad provozem terminálu. Součástí rekonstrukce bylo zřízení i nového parkoviště pro osobní automobily v prostorách bývalého nákladiště a magazíny. Kola si zde přijíždějící turisté mohou uzamčit v boxech, z nichž 12 je pro elektrokola s nabíječkou. Cyklisté budou moci využívat hygienické zázemí s dvěma WC, sprchou a přebalovacím pultem.
Celý prostor autobusového terminálu a vlakového nádraží je nyní bezbariérový. Jak nejen zde, ale i dříve jinde uvedl starosta Drago Sukalovský, součástí rekonstrukce bylo řešení odvodu dešťových vod, když pod plochami byla postavena retenční a akumulační nádrž, která slouží pro jejich zachycování. Následně voda využívána pro zálivku nádražního parku, případně další zelené plochy. Investorem stavby bylo město Kuřim. Celkové náklady na rekonstrukci činily 131 milionů korun, k financování však byla využita dotace ve výši přesahující 73 milionů korun prostřednictvím programu ITI Brněnské aglomerace. Provozovatelem terminálu bude Centrum technických služeb Kuřim. V červenci bude zahájena poslední část postupné rekonstrukce a revitalizace nádražního parku. Ten bude sloužit jako neformální pobytový společenský prostor města upravením cest, vysazením nové zeleně, zpevněním ploch. Nově zde bude i pítko a dle starosty Drago Sukalovského zde bude nový mobiliář a parková křesla a varkoutové plochy. V parku se budou konat různé akce, tak jako doposud. Investorem rekonstrukce nádražního parku bude město Kuřim, když část nákladů půjde z dotace 5,5 milionu korun. Takže to automaticky omlouvá hejtmana, že nemohl být přítomen také 27. června, také v 15.30 hodin v Moravských Knínicích, kde sice nešlo o stavbu Jihomoravského kraje, navíc proti plánu o několik měsíců neopožděnou jako v Kuřimi, ale o stavbu mikroregionu Kuřimka se sídlem v Kuřimi v normálním plánovaném termínu, mající význam hlavně především pro obyvatele z okolí, zde bydlících stejných lidí, ale využívajících cyklostezku z Kuřimi do Veverské Bytýšky především pro rekreační účely. Se zřízením kuřimské služby sdílených kol se význam cyklostezky a cykloboxů na nádraží ještě zvýšil. Nakonec myšlenka, že cyklostezka z Kuřimi do Veverské Bytýšky vede po trase bývalé železnice, není v současnosti až tak scestná. Jak jsem ovšem při tomto natáčení a terminálu IDS v Kuřimi odposlechl názory dvou řidičů červených autobusů, tedy autobusu brněnského dopravního podniku, tak se zde opět zapomnělo na řidiče červených autobusů jezdících na lince číslo 71, že si vlastně nemají kde stoupnout při jejich odstavování v době čekání na čas. Svoje červené autobusy musí odstavovat na stanovišti pro noční odjezdy, protože na druhé straně, kde by měli podle pokynů IDS autobusy čekat, je hodně málo místa pro všechny, když se zde autobusy z více směrů sjedou. Z tohoto místa pro noční spoje je to i dost daleko pro řidiče přijíždějících se zpožděním, které si nezavinili, když popojížděli ve štrůdlu, ale musící si vykonat svoji tělesnou hygienickou potřebu na služebním WC. Ale modernizovat tento prostor před železničním nádražím je chvályhodné a to oceňujeme.